To bylo těsný. Miluju ranní vůni paintballových kuliček. Jo, hrozná sranda. K tomu hřebenu se nedostanem. Oddělení chemie nás právě odřízlo. Co to vzít korytem potoka? Tu ovládá farmakologie a tam jsou všichni nasáklí experimentálními steroidy. Takže je s námi amen. Je čas uznat, že platíme daní za to, že se někteří z nás nezúčastnili mé strategické paintballové porady oddělení fyzik. Řekl jsem ti přece, že máma měla ty svý křečový žíly a musel jsem jí doprovodit na laserovou kliniku. A já jsem ti řekl, že bych rád viděl potvrzení od doktora. Tohle chce plán. Co takhle operace kladivo bohu? Já už zapomněl, co to vlastně je. Schovat se v kontejnerech na parkoviště a přepadat lidi, co půjdou čůrat. Ne, kontejnery jsou na území oddělení astronomie. To by neměl být problém. Dneska je viditelná Venuše. Všichni zírají na oblohu. To, co právě potřebujeme, je taktický ústup. Viděli jste ten díl Hvězdné brány, kde se hrdinové ocitli na planetě s kulturou podobnou pozemským Aténám a Spartě? Ne, to nevadí. Jdeme. Leonard, Ráš a já vyrazíme a dáme si na útěk. Howard nás bude krýt. Proč nemůžu já utíkat a vy mě krýt? Dal si přednost žilám své matky před vítězstvím. Na 3, 1, 2, 3, teď! Já jsem tam s ní musel, vždyť už je to venku skoro na plavky. Zdávám se, nestřílejte, šli tudy. Howarde, vždyť já jsem s tebou. Leslie, bohu dík. Kde máš zbytek mužstva? Ale klidně mě tady nechali. Co tví lidi? Mrtví, všichni. Škoda. Ani trochu. Střelba do vlastních. Neposlouchali. No, jsme v obklíčení, takže bych řekl, že nám nezbývá nic jiného, než vyčkat, až nás zajmou nebo zabijou. To je na tom nejhorší. Čekání. Přitom víš, že je pro tebe někde připravená barevná kulka s tvým jménem. Ano. Velká, mokrá koule smrti. Ale cítíš se tak trochu víc naživu. Víš, že docela jo? Navrhuju si tu chvíli užít. Souhlasím. A jak si to představuješ? Howarde, proč nás nekryješ? Masakrujou nás. Válka je peklo.